Měl jsem to byl bojovný zápas s úrovou stran. Začátek sezóny, ale měl to, si myslím, v rámci možností to maximální nasazení, který ze sebe ty hráči v tu danou chvíli dostali. Pro nás se ten zápas nevyvíjel dobře, my jsme vlastně prohrávali 4 minuty, dokonce 4-2. A vypadalo to, že Kladno si to uraje, ale podařil se nám dát kompletní gól po Buli, což bylo klíčový pro ten závěr. Pak v powerplay myslím si, že jsme se hráli slušně a díky tomu, díky ní jsme srovnali ten vlastně nepovedený výsledek, který do té doby byl. A v prodloužení se nám podařila jedna pěkná akce. Vezeme si dva body, jsme strašně rádi, ale první třetina nebyla až 16-4 než 15, když jsme ji prohráli, měli jsme tam šance, ale nedali jsme. Souhlasím tady s tím zhodnocením víceméně. Nás podržel golman v té první třetině, Pardubice vůbec nehráli špatně, strhli vítězství na svoji stranu ve druhé třetině, my jsme dali výborně hned pár vteřin na to na 2-2, což z psychologického hlediska bylo důležitý. Potom jsme to dostali pár minut do konce. Asi myslím, že jsme to jakoby kontrolovali, když jakoby útočili pořád, ale myslím, že jsme drželi na té vnější straně a naprosto souhlasím s tím, že jedna prohraná vůle, střela, dorážka jim dala energii. No.